Takže nazdar lidi, já vás vítám u mého dalšího videa, zase jsem tu já. Ještě bych chtěl říct, že u tohoto videa dejte 10 lajků do 24 hodin, já vám věřím. To dáte, protože u těch videí jsem viděl tolik lajků a můžeme se do toho vrhnout. Takže dneska tu budeme mít tank IS-3, je to sovětský tank a řekneme si k němu něco ještě. Dneska to je na jednu bitvu, snad se vám bude dařit. Toto dělo bych vám doporučoval si koupit standardní poškození granátu 300-500. To samé je to u IS-8. Táto má tady toto dělo taky stejné. Toto má taky stejné. Má taky i u IS-3. To je tady toto samozřejmě, nebo tady tohle. Ještě bych chtěl říct, že důle do komentářů mi pište, jestli se vám líbí série z tanku. Teď se omlouvám, skočila mi tam reklama. Ale my se jdeme do toho pustit. A jdem do toho. Tak ještě řekneme nějaké věci k tomu, že pokud dáte 10 lajků do 24 hodin, pro další díl to bude. A ještě jednu, překonal jste 45 odběratelů, takže budou prozkoumávačky s kámošema a tak, ale s většíma. A o 30 odběratelů nebude ta, co to jmenuje, speciálně jsem se rozhodl, protože prostě není to moc odběratelů, tak o těch 50 dáme speciál. Tak my už tu máme bitvu, jmenuje se samozřejmě Doly, je to moje nejlepší asi bitva, mapa. Tak, kam samozřejmě pojedeme. Samozřejmě my asi pojedeme tady, tam se mi moc nezákladně nejezdím, tam moc. Jezdím nejvíc na tady tohle místo, každý má 2 devítky. Tak, zatím vedeme 1-0, tak to dobré, protože ještě tam mají jak Tigra, nebo Jack Tigra. Zaletělo to moc nahoru, to chce trochu níž, vlastně, a už tam je ISU. Jo, dali jsme mu ránu a munici jsme mu poškodili, takže další vedení tomuto. Máme tu vůbec někoho? Ano, máme. Ta ISU už by mohla vyjet teda. Co myslíte, jak vyjde? Chcete, aby vyjelo. Tak samozřejmě to je... Pustíme to znovu. Ne, tady tohle pustíme. Tak my si jdeme přemístit na nějaké jináčí místo samozřejmě. Co? My ho dingli. To nevadí. Tu základnu přijde. Hezký. Hezký. Ujíždí. Tigři odjíždí samozřejmě furt. Ale já jakože Tigra
bych chtěl samozřejmě. Tak, dali ho. Tak, konečně a máme plný život, vyhráli jsme bitvu, i když máme plný život, takže jsem za to rád. Samozřejmě tady tu hudbu dám dole do popisku videa. Tak jo, vydělali jsme určitě něco, jo. Ukažte tým. A jo. Tak, ještě vám ukážu, kolik mi chybí na jeho smyčku. Užívat 3 hodně. Samozřejmě já s ní budu taky natáčet videa. A já se loučím ještě za to, že jsme vyhráli. Dejte 10 lajčíků, nebo 10 lajků do 24 hodin. Já se loučím a pište do komentů, jestli se vám líbí série stánků. A ahoj!